Dobrý večer. Další procedura. Máte toho ještě před sebou hodně. No už je dobrá. Prosím, ruce, položte takhle ruce, položte takhle ruce. Tady na ten vyhřívaný ručník položte takhle ruce. Výborně. Máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lehtů. Takže, jaká barva to bude? Růžová, černá, dvoubarevná, průhledná, třpitivá, nesřpitivá, tahle barva. Výborně, takže tahle barva. Nehybte se, nehybte se. Tak, nalakujeme. Zapilujeme. Tak, naneseme další vrstvu laku, která je krycí. Krycí vrstva laku. Co to bude dál? Kam vás pošlu? Hned to bude. Vaše další procedura je face adjustment. Bude vám upravovat obličej. Těšilo mě. Tudy prosím. K další.